Trošku se zpožděním, než jsem slibovala, ale přece prosím vás, tedy přináším vám informace ohledně Tommyho Robinsona. Byl odsouzený za pohrdání soudem. V Británii totiž podle zákona z roku 1981, zákon o pohrdání soudem, tak nesmíte ovlivňovat nějak proces, který běží. Tedy musíte počkat, můžete napsat jako na začátku, tedy že se ten proces koná, platí to i pro novináře. A pak vlastně během toho procesu nesmíte víceméně o tom ovšem, čeho se to týká mluvit. Takže tímto tento zákon Tommy Robinson porušil. Na jeho obranu dodávám, že vlastně byl tady chaos, protože nikdo nevěděl teda, co se děje. Všichni se báli, jak je možný, že nějaký pakistánský gang znásilňuje, tedy ještě navíc extra bílé ženy si vybírali. Takže za to byl odsouzen na 13 měsíců, pak šel k odvolacímu soudu, ten ho osvobodil, řekl, že jeho jednání bylo naprosto v pořádku a fair. Tedy státní zástupce si to nenechal líbit, takže vzal znova ho vzal k soudu tento týden a to už byl tedy Tommy odsouzený na 9 měsíců nepodmíněně. A to je vlastně ten zásadní problém a proto se vlastně teďko chystají veškeré demonstrace pro vlastně na jeho podporu. Tady si poslechněte kratičce, prosím vás, youtubera, který se jmenuje Richard Imnan. It's going to be a nationwide push. What we're going to do, we're going to start with a week of action. And before I talk about the week of action, this has to be stressed, and it has to be stressed very, very clearly. Every single demonstration done in the name of Tommy must be peaceful and it must be legal and that achieves the aim of highlighting the complete assault of freedom on freedom of speech and on freedom of the press that has happened as a result of this court case. But we can do it legally and we can do it peacefully. I don't want people getting nicked and getting a criminal record unnecessarily. At the end of the day, that's not what this is about. This is about highlighting the plight of Tommy, what's happened to Tommy, but also highlighting press freedom and freedom of speech. It's all about freedom. Our freedoms have been taken away, and whether you like Tommy or not, you should be involved in this movement to free Tommy. Tam nějaký pán mi tam prosím vás psal, že se bojíte, že to bude jenom pár tisíc lidí. Já vás ubezpečuju, že to nebude pár tisíc, že jednak se chystají protesty po celé zemi. Myslím si, že tady v Londýně to bude řacha. A jinak si uvědomíme, že spousta lidí, kteří sice ho podporují, Tommyho, ale nemohou nebo se bojí vyjádřit takhle expresivně nesouhlas nebo vůbec jako přináležitost k němu. Takže spousta lidí to bude sledovat a bude se doma v obýváku, protože oni doslova ty lidi říkají, to mi říká to, co my si říkáme doma v obýváku, ale víme, že jinde to říct nemůžeme. Takže tichý souhlas těch lidí má a tichý souhlas udělal Brexit, tichý souhlas dosadil Donalda Trumpa. Nepodceňujte tichý souhlas lidí v anglosaském světě. Anglosaský svět je velká korektnost politická. Vy nemůžete si dovolit říct věci a nejenom kvůli tomu, že by jste byl nějak vyšetřený policií nebo tak, ale vy byste se znemožnili ve společnosti, v práci, strašně rychle byste byli hozený do špatné škatulky. To v Čechách ještě přece jenom nemáme, i když nějaké náznaky tam jsou. Takže věřte mi, že spousta lidí má minimálně tichý souhlas. A bude to v mnoha městech už vyjadřovou podporu i další země, lidi ze Švédska, některý a podobně. Takže většinou ty země, které mají migranty a mají s nima svoje zkušenosti. Samozřejmě má své podporovatele i v Německu, to si jsem docela jistá. Určitě ve všech těch. Protože tam se vlastně těch žen, které byly znásilněny třeba o tom Silvestru tenkrát, já už chápu, proč se Angela třese, kdybych měla. Já kdybych věděla, že moji kluci, který jsem pozvala od někud, tady znásilňují jako ženy mýho národa, tak já bych se taky klepala. Teď nejsem, ne, že bych jí to přála, ale chápu, proč se klepu. To klepe. Už taky klepu. Tak jo, ne, já tohle video namlouvám teda jako hodně pozdě v noci, budu to teďko stříhat, takže vám to dám nakonec asi někdy v pátek ráno nebo v noci ze čtvrtka na pátek, teďko vám to budu dávat, tak snad mi odpustíte, že jsem to nedala trošku dřív. Tak. Ještě si prosím vás na závěr dovolím takový malý bonmot. Jestli si vzpomínáte, tak Miloš Forman natočil film, podle mě velmi zajímavý film, který se jmenuje Lit versus Larry Flint. Ten by už dnes samozřejmě nenatočil, protože
bílý muž, který ještě navíc jako se vyžívá v různých uchylných sexuálních hrátkách a je vydavatel pornografického časopisu. No to, prosím vás, tady v Británii teďko se vyšetřuje v obvodě Harrow. Jsem konzervativní kancelář, zastupitel prostě jedné části Londýna, dá se říct. A prosím vás, oni o něm lidi, jo, protože za sexuální harašení. A lidi, někteří o něm jsou schopní psát, že, a vtipný je, že to napsal, dokonce i jeden chlap napsal o něm, že je sexuální predátor, celá jsem se pobavila. Za mých mladých časů jsme říkali třeba, když byl nějaký chlap moc otravný, tak jsme o něm prostě říkali, že to je úchyl nebo prasák, ale že by byl sexuální predátor, to mě pobavilo. Asi se ženeme do světa, kde budou muži buď sexuální predátoři nebo homosexuálové, tak to bych něco mezi ještě, jestli by nevadilo. Jako. A jenom proto, aby jsme nevymřeli. No tak jenom tím chci říct, že tedy Miloš Forman by nejen Jelleryho Flinta nenatočil, ono taky, když ho tenkrát natočila Pouštěl, tak už i tak mu tam protestovali feministky a tak, to je pravda. Ale jenže by ho nenatočil. Teď si představte, že by napsal Lit versus Tommy Robinson, teda natočil. Umíte si to představit? Chudák. Přitom si vlastně paradoxně myslím, že tam je velice podobná zajímavá linka, protože stejně jako Larry Flint se odkazoval právě taky na tu svobodu projevu, tak, tak vlastně tam teda i svobodu tisku a tak dále. A tak si myslím, že něco podobného je právě i Tommy Robinson, takže já si myslím, že nám tady vyrost další Larry Flint. No. Je takový můj konec. Tak prosím vás, držme si palce, sledujme demokracii a svobodu slova, aby se nám nerozpustila mezi prsty, protože podle mě by ten zásadní problém třeba s muslimama a tak tady ani nebyl by takhle velký, kdyby jsme o tom mohli mluvit a mohli bychom se tomu víc bránit. To je ten problém, protože to, že se o tom nesmí mluvit. Mimochodem, nevím, jestli víte, ale ochránce lidských práv z Bruselu zkázal Angličanům, to asi je tohle 4 měsíce zpátky, zkázal Angličanům, že bychom jako tady neměli odhalovat toto, jako, totožnost ne ani, ale rasu a etnikum toho, kdo útočí. Tak mě to tenkrát strašně pobavilo. Smáli jsme se tomu, protože jsme si řekli, no jasně, jako my to nepotřebujeme, protože když vidíme, že je útok nožem, což je tady v Londýně vždycky minimálně jeden každý den, minimálně jeden každý den, opravdu slyšíte dobře, to je statistika, minimálně jeden. A tak jako přece se nepotřebujete ptát, jaký etnikum to dělá. Jako Evropani většinou nožem neútočí, tečka. Jako k tomu nemusíte nic říkat. Takže jediný, čeho se tímhletím dosáhne, tak je to, že cokoliv se stane, jakýkoliv násilný čin už, tak je v podstatě, už se ani nikdo skoro neptá. Sice nikdo to nekomentuje, nikdo se neptá, nikdo nic neříká, ale víceméně takový tichý souznění, jako no jasně, vidíme, kdo to dělá. To si myslím ale, že je daleko horší, protože tím pádem vlastně potom si ty muslimové a ty pakistánský gengy a všichni tyhle ty, na ně spadne dokonce ještě víc, než co mají, víte, co spadne na ně potom všechno. Jako v našich myslích, tím myslím, ne, jako. A to je podle mě ještě daleko horší. Takže pokud někdo chce dělat politickou korektnost a dělají tímhle způsobem, tak si myslím, že ledatak se ženou ty věci do háje. Protože o čem se nemluví, to se nemůže vyřešit. Tečka. A to je průšvih. A pak se to odnesou i jako slušní muslimové, i slušní cizinci. Nebo prostě hinduisti a tak dále. Protože jako jednoho dne to prostě přeroste přes hlavu všem. To je všechno. Tak držme palce, prosím vás, uvidíme, jak to všechno bude. Já nevím, co bych nakonec řekla, něco pozitivního, ale myslím, že jsem toho řekla až. No nic, mějte se hezky, jdu to se stříhat, hezký den vám přeji. A hlavně vlastně i nastupující víkend chtěla jsem vám dát video o tom, jak pěstuju řeřichu. Minulý týden jsem ji zasadila, tak ji dám asi. No, jsem chtěla jako v pátek, že vám dám něco lehčího, ale čeká nás těžký víkend, takže prostě řeřichu asi až v neděli. Mějte se hezky, hezký den přeji, Janina z Londýna.